Dobrý den, zdravím všechny čtenáře a nyní vlastně i diváky svět Androida.cz. V dnešním krátkém video preview si představíme úplnou novinku od HTC, která je HTC Desire. Přístroj dodávám v tomto balení. Na přední straně je vyzobrazen samotný přístroj, na boku pak nic a na zadní straně máme nějaký popis zařízení a specifikace. Když se balení otevře, už je zde jen samotné zařízení HTC Desire. Na něj se podíváme později. Pod tímto krytem najdeme všechna příslušenství, což je adaptér, který se tímto způsobem složí a je připraven k použití. Poté USB kabel s výstupem micro USB, klasická sluchátka s výstupem 3,5 mm nebo takzvaný jack a dva monitánky na sluchátka plus klipsna na oblečení. Poté je v balení pouze stručný přehled příslušenství k telefonu a nějaké další návody a instrukce. Nyní se už podíváme na samotný telefon. Ten vypadá velmi hezky. Na přední straně najdeme obří displej o velikosti 37 palců. Rozlišení displeje je 800x480 pixelů. Pod displejem najdeme čtveřici tlačítek, hledat, zpět, domů a menu a uprostřed optický trackball, který reaguje pouze na dotyk a dá se použít také stiskem pro potvrzení. Na boku pak najdeme dvojici tlačítek pro regulaci hlasitosti, na té druhé nenajdeme vůbec nic. Na vrchu potom najdeme tlačítko pro zapnutí a přepnutí do a z pohotovostního režimu a vstup na sluchátka či reproduktory. Na dolní straně najdeme ovšem přípojku na micro USB a na zadní straně kromě loga HTC a nápisu with HTC Sense najdeme objektiv 5-megapixelového fotoaparátu, přisvětlovací diodu a standardní reproduktor. Nyní se podíváme i malinko do zařízení. Já už mám telefon zaplý, takže můžeme to vzít velmi rychle. Telefon dostal nové prostředí neboli aktualizované prostředí HTC Sense, jež je vytvořeno firmou HTC pro operační systém Android. Telefon běží na aktualizované verzi Androida 2.1 a podporuje například multitouch, jak můžeme vidět zde. Ještě ukážu, že opravdu se jedná o Android 2.1. Zde ne. Tak tady. To je pravděpodobně z dnešního preview vše a já se na vás těším u plnohodnotné recenze tohoto zařízení, jež určitě bude stát za shlédnutí.